ta pušky nabije. Srdce jí dáš k nohám, říkáš drahá, ona tě políbí, náhle je nahá. Jen si ji prohlédni bledou a posou, vypadá úplně jako ta s kosou. Vůbec sem nechoďte teď ani příště, vždyť v její posteli je popraviště, z kterého nevede už žádná cesta, tak tedy skláněte z našeho města. Hej! Je to zvláštní paní, tahle Marie, lásku projeví tím, že tě zabije. Jení skládej básně, písně, árie, pak popravčiče ta pušky nabije.